Tak jo, takže dobrý den, já vás vítám u dnešní video. Dnešní video je z Puppet Soccer 2014. Jako dnešní třetí. No a to, tak se na to vrhneme. Ale teďka bych si dal nějaký jiný tým. No tady Eagle, no asi ne, no. Tady, počkejte, ještě se podíváme. Si dali Anglii. No tak si dáme zase to Němec. Dáme si zase Němce, kterým už jsme pravděpodobně vyhráli. Jo, vyhráli. Jste viděli minulé problém, že teďka hrajeme proti Ronaldo, ale mělo by to být zase tak výrazný problém, protože jsem vyhrál na Lionel Messem. Takže Miller porazí Ronalda jako. A teď máme ještě k tomu sílu, tak už ne. Měli jsme mexická vlna tamhle vzadu, vidíte to, pánové, dámy a lidičky, Ronaldo bude rozklepan na paličky, no. Protože to není profesionál, že jo. Všechno musí být profesionálně, je nejlépe řečeno, no. A dostal vstupujeme do tohohle turnaje příšerně. Příšerně hůř než Robin Hoodka. Ale jo, teďka si do toho Ronaldo sklepu o palicu. O palici, ne, nejsem nějaký. Tak tohle neměl dělat. Dámy a pánové, tohle neměl dělat, to se mu nemile vyplatí. Teda jsem chtěl říct. No vidíte, jak se mu to nevyplatilo. Je to pěkně vyrovnaný teda. Dneska bych chtěl dohrát skupinu, jsou to jenom 4 zase. A Kolumbie, nebo za tohle hrál, myslím, kámoš David Adamuška, no, hrál za tenhle tým jednou. To je jeho první video, takže budu rád, když se na to podíváte a když ho nějakou podpoříte odběrem, lajkem, budu fakt rád. Sice on neříkal nic, aby jsem jako neříkal, aby jeho fanoušci nějak podpořili, ale tak jako já mu pomůžu. No, v jednom videu jako říkal, ale to jsme teď spolu jako. Jsem se koukal na záznamy jeho jednoho videa. Nic mě tam neřekl, řekl tam jenom nějakýho Adama, nějakýho Černolavka, jo, taky znám, jo. Jo, jako jo, taky znám. No, ten Kolumbiec nám to zastavil, nebo odkud je někde z Číny, ne? Vietnamu. Už pomalu přichází začátečnické, jako ty záchranné pomůcky. Pomalu, ale jistě, no. A docela mě mrzí, jako, že tu skupinu vždycky jako nevyhráme. To, což velmi smutné je, ale to nevadí. To nevadí, aspoň, že když vyhrajeme to mistrovství světa, to je to nejlepší, co potřebujeme. To je jako co? Hra? Málo peněz, máme málo peněz. Takže si koupíme, takže se nekoupíme. Kasovali jsme víc gól, ale dali jsme víc gól, ale Fortuna tam Portugalský, takže nesmíme moc gól obdržet, ale musíme jich zase naopak hodně dát. Takže máme to jako takové, když vyhráme 5-0, ale je borec. No. To se přesně nesmělo stát, inkasovali jsme 10 gólů. A to je nehezké, že tady nám nějaký
Jo, teď jsme využili prdu. Já tomu teda říkám prdy, jsou to prdy, prosím vás, dámy a páni. Ale mně stačí, když to takhle. No to je tohle, dámy a pánové, nemůžeme skákat. To je moje jedna silná velmoc skákání. Tak pojď. Jo. Ne. Tak a jsme, tak musíme se, jo, teď jsme ho vysmečovali, dámy a páni, v té reklamě, jo. Nic pro dámičky toto. Tato hra jako, jo, dělám si samozřejmě srandu, ale takhle góla dát neumí ani samotný asi, jako v realitě to si děláte srandu. Tak si mě nepřijďte, já to tady rozmlátím. No tak jsem prohrál, no půl. Neprohrál, dámy a pánové, 2 body máme. Se teda nečeká takhle, že to nedám, ale... A o 2 body víc, no. Tak tyhle ty vlastně... Trošku to, no. No. Takže já se s váma loučím.